Doki Doki Penguin Lands je hra na Mega Drive. Zřejmě to bude něco s tučňákem. Ano, je. Ještě si tady přesunu okno jenom, tak. Vypadá to zajímavě. A logicky. Tak uvidíme, jak mi to půjde. On může rozzobávat podlahu. Propadávat rourama, protože tamhle byl obrys tučňáka a vedle je obrys vajca. A to vajco projede tím druhým určitě. Kam jde? Dobře, takže já se jdu do toho pustit. Tady není žádná volba, tady je prostě jenom start a heslo. Tak dáme start. Si můžu vybrat? Nemůžu. Tak start. Hezký příběh, jdem dál. Je to na čas. Vypadá, že ne, takže je. Aha, ale tohle už jsem někde hrál, ale na Gameboy nebo někde vypadalo to mnohem hůř. Tady to vypadá hezky. Co je to tamhle to za tu vlnu? Zelenou. Což to tam takhle proklofu? Počkej, můžu dělat něco jiného, skákat ještě. Jo, aha, ono to klesá s tím. To ukazuje nějakou... Jo, kam to dopadne, to pičku, aha. Takový, že bych to neviděl, jo. Kam to mám hodit teďka? Se to rozbije, ne? Že bych to hodil tady na křeslo? Nebo ty tučňáci? Čici, to mám asi hodit. To zkusím. No se to nerozbilo? Já myslím, že se rozbije. Co je? Bonus. Vypadalo jako, že jsem umřel. A přitom mám bonus. Druhý kolo? No dobře, no. Takže mi chcete říct, že se to tady jako nerozbije to vajíčko. Já tomu furt nevěřím. To, co jsem hrál předtím, tak to se rozbíjelo. Čekat, tady tam nepůjde, tady. Ježiš, já jsem rošláp. Start a flag, jo, cože. Počkat, takže spadnout na něj nesmím. Nesmím na něj spadnout, když není kam utíct. Není kam uhnout, asi. Aha. No takže teď to hodím prostě někam, hotovo. To, oni to dá. A brečí a spadne. Protože ona ho rozklobla, nebo co? A tady už začínají nějaký lisy. A tamhle propadnu já. Proč bych tam měl propadávat? Když to tady takhle... Nebo mi ta linie ukazuje, ta zelená, jako... Kde se to ještě nerozbije? Protože když to dám sem, tak se to asi rozbije už. Jo. Aha. Na životy to taky nemám. Tamhle vajca vlevo nahoře. Žádný nejsou, takže už mám asi poslední život. Takže počkat, já to hodím sem. A když tam takhle spadnou. Tak furt ono se to rozbije. Tak asi až to vyleze. Tady ty šedivý věci, co tam vylejzají. Tak na to to mám schodit. Takhle? Jo. Dobrý. Se to teďka nerozbilo. Ježíš, jezdící plošinka. Na tuto asi házet nemám. To mám udělat takhle, proč tě mám takhle složitě. Proč mám tamhle propadávání? Taky nevím. A tady to budu muset asi strčit na tu plošinku. Jo. Ona nespomaluje na konci, takže to není dobrý. Počkej, proč jsem to tam dával vůbec? Jo, aby to se nerozbilo. Tak, teďka to tady... Třebu schodit dolů. Schodit dolů, říkám. Tak, skra... Ne! Nekopat. Ježíš, já to schodím zrovna tam, kde nemám. A je konec. Takže já mám asi tři životy. No to není dobrý, to je zase normální hra, kde je omezený počet životů, takže... To budu začínat furt od
No nebudu, hele, já můžu pokračovat o triky. No tak to jo. Já jsem minule nějak tady to odmáčk startem, takže, aha, vyčetlivky. Tamhle to naprasklý, to jsem neviděl, ale když do toho zobu, tak to napraskne, tamhle můžu skojit vajco, tamhle tučňáka, tamhle to mě rozdrtí a tamhle to jezdí. To už jsem jako viděl všechno, co tam bude, jo. A tady jsou ještě nějaký srdíčka, lítání, kámen, život. A to je všechno. Takže tady už vím, jak na to, že jo, tady to proklofu. To musím schodit v pravý čas, tak. Tady mám do bezpečí, takhle, tak. Já tam nechtěl spadnout, já jsem to chtěl přeskočit. Dneska to udělám jinak, takhle. No, to jsem udělal opravdu jinak, takhle jsem to ani já nevymyslel. Tak, dobrý. Sakra, teďka to musím protlačit pryč. Tak tady to schodím z bezpečné vzdálenosti, tak. Teď to tam přesunu. A teď to schodím dolů. Je na tom něco složitý? Jo, není. Tak, a teďka dolů je to. Takže teď budu koukat, donesu to k ní a co ona? Jak to, se to rozbilo? Já myslel, že ona s tím něco udělala, takže já jsem to nějak rozbil. Medvědi lední. A tamhle jsou naprasklý věci. Radši schodím tady nad medvědem. Když se podívám, to bude praskat pode mnou? Nepraská. Můžu to rozklofnout? Aha, já to nemůžu rozklofnout. A když to tam takhle navalím, tak to spadne samo. Aha. No to je zajímavá věc. Co teď? Předpokládám, že medvědi jsou zlí. Já mu to hodím na hlavu, uvidím, co on na to řekne. Naštve se. A rozbije to. A je po mně. Tak jsem se dostal o level dál. Nevadí. Jak to? Já teďka nemůžu pokračovat. Nebo počkat. Jo, takhle, on se to potvrzuje startem. Dobrý, no tak tady teda nevím. Chodím. Co tohle to? Aha, ono to může rozlisovat. A to jsem si pomohl. Možná jo? Ale teď jsem to zmrvil zároveň. Sakra. Abych potřeboval skočit na druhou stranu, no to je přesně blbě. Teďka už to pod sebou nepodkopu, já jsem v háji. Já jsem to měl udělat takhle, sem jít, tady to prokopat. A pak tam teprve hodit to vajco asi. A když mu to nehodím na hlavu a nenaštvu ho, tak on to taky zničí. Jsi zlej? Je zlej. Ještě jsem tam mohl skočit k němu, vykopat mu tam díru, aby do ní zapadl. Takže když já tady to takhle skopu, jsem si myslel, tak to mi taky nepomůže. Nebo jo? Možná jo? Tohle mu hodím na hlavu, tohle taky radši hodím dolů. Tohle taky radši skopu, teď mám víc místa, teďka to můžu a vyjde mi to úplně na stejno, ne? Tak proč jsem to tady dělal? Takhle. A já to vajíčko můžu hodit tamhle nahoru, že jo, teď. Takhle, tak. A on tady nemůže nic dělat. A teď ho schodím doprava. Tak. Dobrý. Takže se mu taky můžu schodit. Akorát, že to bude složitější. Takhle. Co tam běhají, co tam dělají? Mě asi viděj. Se naštvali. No a co tady? Počkat, nemůžu tohleto třeba otlačit. Můžu. A můžu ho rozlisovat. Hihihihi. Což znamená, že ho tady můžu taky rozlisovat.
Hele, život nebo co to je? Ne. Tak ho rozlišuju takhle, no, to nevadí. A je to. A sakra. To jsem nedomyslel. A teď musím k němu. Aj, a počkat, nemůžu vyskočit tady nahoru až úplně, jak vysoko skáču. Můžu. No, tak ještě to není ztracený. Tohle tady taky rozlisuju. Nějaký život, nebo co to je? To jsou asi jenom body. Já to tady sundám, rozlisuju ho takhle. Tak máme klid. No, teďka tohleto můžu rovnou potlačit třeba sem. No. Už je jedno. Sem. Tady by to mělo být v klidu. Tak a teďka já jdu. Ona se z toho stane kytka. Bonus 1000, no nevím, co to má být. Jestli to můžu nějak ovlivnit. Takže kudy teď? Já bych to vzal. Tam jsou naprasklý díry. Nevím. Vemu to tudy. Takhle od klobu trošku. Jak to tady vypadá. Tady to vypadá blbě, tady se to rozbije, no tak teď už je to asi v háji. Už je to asi, hele, lítání. Co znamená lítání? Že můžu lítat kam chci? Možná, že jo, ale k čemu mi to je? Čet, tady to bych mohl, to mi k ničemu není. To můžu tady sice rozklobat. Ale tohle už nerozklobu. Bych mohl zničit tohle pode mnou. No tak tady to už nezachráním. Tady už s tím nejde nic dělat. A nebo počkej, tam když to spadne do té roury, tak co se s tím stane? Co si taky rozbije, no? No tak to jsem dělal blbě. Takže počkat, tady to můžu schodit někam, to je jedno. A já musím teda doleva nebo doprava. Asi bych měl jít doprava. Takže já půjdu doleva. Takže tohle to odstrčím. Takhle. Jsem to asi udělal blbě. Potřebuji tady to rozklobat. Tak. Jo, teď je to dobrý. Ale já jsem tamhle měl ještě zasypat toho medvěda. To už se tam asi nedostanu. I když tady... Jo, dostanu. Si můžu vzít to křídlo. No, tam uvězním. Tak, já jsem ho zabil dokonce. Ale tentokrát bych mohl jít tudy. Tak. Protože to vajíco tam nejde. Jdi. Mám na něj skočit, abych ho tam procpal. Nebo klobnout. Klobnout, aha. Tady dám dolů a prolezu, předpokládám. Ne. Musím taky klobnout. Dát dolů a klobnout. A nebo jenom klobnout, možná počkat. Už se tam nedostanu, abych to vyzkoušel. Počkat, ale tady to, tam se to propadne. Sakra. Už mi to zaváří mozek. Já musím vymýšlet, co se stane, až když to tam dám, tak to spadne dolů. A jsem v háji. Takže já to musím dělat takhle. Tady to proklobnout. Tak. Jo, a je to dobrý. Kdybych to hodil až tam dál, tak by to bylo blbý. Co když si to hodím na hlavu? Teď? No prčic, ona se zastavila. Zkusím jí to příště hodit na hlavu. Bonus 1000. Heslo First Pass. Dobře, takže... Tady mám zřejmě slisovat medvěda. Tak, medvěd je slisován. Tady to mám zřejmě procpat. Takže... Hm.
asi tam bych to neměl schazovat. Takže já to tady, tohle vyklobnu, tohle odstrčím, tohle bych potřeboval přeskočit a to se mi nepovede. Ano, tak uvidíme. Takže jdu sem a tady mám smůlu. Počkej, to jsem zase udělal blbě. Ještě jsem to mohl napravit. Tohle hodím dolů. Odsunu to sem, abych mohl odklobnout tady ty dvě. Tak. Teďka můžu tady vyklobnout díru a poslat to tam, kam jsem původně chtěl. Takže jsem to napravil. No, takže podle mě zatím dobrý teďka. Tak, tohleto, co tady s tím... Asi takhle, tak to musím zase celý přeskočit. Naštěstí i v úzké uličce to můžu se vyměnit tu pozici s ním. Tak ano, a teďka vůbec není kam. Tamhle do prostředka určitě ne, tam se to rozmlátilo. No, tak já to hodím třeba semhle. Ale tady není nikde konec? To se mám tamhle prokopávat? To se mi nějak nezdá. A co udělám s tím medvědem? Já už vím, co s ním udělám. Teď to prokopu, odsunu to dál, jo, tamhle už je konec. Tohle taky odsunu dál. Počkat, tohle zničím. To nemůžu podkopat. Jak je to možný? No, tak to udělám takhle, no. Tak. No, zničím, ať tady neotravuje. Tak. No, už to mělo být už jednoduchý. Tak, teď to chci hodit na hlavu, to je tady. Tady to hodím na hlavu. Takhle, tak. Když tam zastaví, tak to hážu. Tak. Ona utekla. Tak třeba až se dostanu do stýho levelu, tak to nerozbiju konečně to vajíčko a konečně bude šťastná. No, tak já bych to vzal tudy, to určitě jsem udělal teďka blbě, já to mám vzít. Teď jsem to udělal teprve blbě. Určitě jsem to měl procpat tady tím tou zelenou trubkou. A já to hodím tudy, tak. Kdybych to udělal takhle. Ne, já jsem si nevšiml, že je to ve vzduchu, že je to moc velká vejška. Ale ne. Kolo sedmý. Tak znova. Takhle. Zbytečný dlouho přemýšlet. Takhle, se tam rozpadne, tak tady to prokopnu, tady to šoupnu dál. Tak, a tamhle bych to měl asi poslat tou rourou zase. Zkusím to poslat rourou. Tak, jenže já se tam nedostanu. Takhle. Já myslel. Myslel jsem, že to stihnu. Čička, to ono mě to neresetlo. Já hraju dál. Tak, tady bych to dal asi sem. A teďka to musím nějak prokopat dolů. No, uvidíme, prostě se do toho pustím. Takhle, to dám pryč, to tomu hodím na hlavu. To jsem neudělal nejlíp. To jsem udělal přímo blbě. A úplně jsem to zkazil. To už asi nenapravím nijak. Myslíte, že to nenapravím? Asi myslím, že jo.
že to jako jo, nenapravím. Nahoru možná bych ještě vyskočil a tamhle bych se prokopal dolů, abych to napravil, ale já to vajíčko díky tomu schodím sem a to bude problém, se mu nechci schodit. Chci schodit tenhle ten šuter, co je tady nahoře. Tím bych to ještě mohl zachránit, takže já zkusím takhle jenom nastoupit tak, vyskočit nahoru a teď ho tady schodit. Jestli to nějak půjde. Otlačím, ale ono to půjde. Že bych to ještě vymyslel. Hele, já to dal? Hehe. Kde máš tu hlavu? Tady. Vrať se. Ona nezastaví. Ona se to nenechá hodit na hlavu. Osmý kolo. Zkusím to hodit sem, i když sem bych to nikdy neházel, protože to spadne nevím kam. A já na to ještě skočím. Ale ještě jednou to tam hodím. Ale tentokrát... Jak to, že se to rozbilo? To bylo taky vejška, jo? Ještě jedna, dva, tři kostičky, to spadne. Když je to tamhle nahoře, jak jedna, dva, tři, aha. No, tak já věděl, že to tam nemám házet. Jsem se nechal lákat. Doprčit, to bylo to samý tady. Já vůbec nekoukám na ten ukazatel, jak je to vysoko. Tak. No takže co ale? Já to zkusím, když to hodím semhle, tak tady je to o jednom níž. Ne, sem to házet nebudu, tady je to moc složitý. Já to hodím sem, tak si s tím nějak poradím. Tohle třeba takhle skopnu. A to mi vůbec nepomůže. Prčic. Tak asi opravdu to bude muset jít na tu druhou stranu. Nebo ne, ještě bych to mohl udělat takhle, ale teď bych potřeboval spadnout tady z té strany jako nalevo. Tak. Takhle se to dělat nemá určitě, to teda ne. Teď jsem zase moc vysoko, tady to nejde. Ne, touhle stranou to nejde, to je blbost. Moment. Teď se to nerozbije, ale... Takže to nejde. Ježíš, já to můžu schodit i hlavou. Aha. Tak teď jsem myslel, že to nepůjde a půjdu doleva, ale musím to zase zkusit tady tím způsobem, co jsem dělal. Takže tady. Takhle. To je divný, že takhle mám skákat na kraji, to se mi nezdá, že by se to tak mělo dělat, ale funguje to. Dám takhle, to schodím, to tam šoupnu, tohle radši taky schodím, protože jinak to schodím na sebe hlavou. A teď jsem to zmrvil díky tomu. Šiši Maria, to se mi snad zdá. No je to zmrvený. Teď už úplně, tady jsem ještě mohl takhle spadnout. Tím vajcem, ale to by se zničilo. No. A co kdybych to zkusil tamtou druhou stranou? Tam to bude ale horší, tam to asi je podobný. Tam to je podobný, akorát, že tam nemám ty padací šutry, se kterýma se určitě tady musí počítat. Ne, radši to vemu horem, dobře, přemluvili jste mě. Co to dělám? Který mám teďka hodit? Já potřebuji, aby tady bylo místo, takže ten druhý potřebuji schodit. Tenhle potřebuji schodit. Tam schodím vajco. A tenhle ale nesmím schodit, protože já to tam potřebuji podkloubnout.
Takže hlavně tady neskákat. Jenom málo skočit. Tak abych to vyměnil, tak. No a co je zase tohleto za opičárno? To je zajímavé. To můžu nějak schodit, když do strany do toho zatlačím? To nevím, to musím zjistit. Já tam takhle spadnu a zatlačím do toho. A ono nic. Aha, takže to nevadí. Protože já můžu takhle zatlačit vajco. Ještě jednou, on se tady propadne. Jo. Teďka zase musím skočit takhle na kraj, jo. To je takový divný. A opravdu asi se to tak má dělat. Takhle teda schodím. Takhle. Semhle. Tak a teď už se jenom prokopat dolů. Když tady nevymyslím nějakou úplnou blbost, tak by to mělo být úplně v pohodě. No, akorát teďka to musím tady zase přeskočit a zpátky. A je to. No. Pak, že to nejde. A co kdybych to hodil jí před čumák? Že bych to vajco nikam netlačil. Ještě taková šance na to něco zkusit s tím, i když podle mě na to nemá nic vliv. A tohle by nemělo být špatný, no nemělo, dobrý. Já to tam radši nebudu strkat ještě nikam. A teď to musím poslat jenom dolů, nepotřebuji. Na co jsou tady ty šutry? Jsou tady na něco vůbec? Já bych řekl, že ne. Já to udělám takhle. No a teďka, jestli mám jít doleva nebo jinam. Tady do prostředka asi bych šel. To vypadá jako jednodušší, ten prostředek. Ale nesmím si to tady takhle, tak. Teď tady ty oba, i když nemusím oba vlastně, jsem nemusel, no ale. Takže teď to tam bezpečně spadne. Jo, počkej, to není zlej, on mi to tady zničí. Takže já ho tady musím zabít. Tak. To jsem nějak nedořešil, tohleto. To pod sebou potřebuji zničit. Sakra. Ne, dobrý. Takhle to sem zacpu. Zacpi to. Tak. A můžu jít. Už vidím cíl. Tak. Jsem v bezpečí. A kde zastavuje ta ženská? Ukaž se. Teď. Tady, jo. Takže o kostičku vedle bych to pustil. I když tady je taková blbá podlaha. Tady, jo. Takže až sem přijde, tak já to hodím vedle ní. Ona nebude utíkat, doufám. Uteče, ona furt uteče o takový kus, abych to k ní musel dovalit a rozbít cestou. Ale furt jsou tady jenom medvědi a furt všechno dokola. Nic novýho. Aha, sakra. Takhle by to nešlo. Chcete mě to prčit se blbě, ale takhle to odstraním. A když tamhle to spodní tam zatlačím, spadne mi to druhý na hlavu. Myslím, že ne. Ne. No, ale to jsem si nepomohl, já jsem chtěl zazdít. A navíc jsem to úplně zkazil teďka. Počkat, já tohle taky můžu schodit, ale to mi pomůže. Počkat, hlavou, tak. Pomůže. Počkat, proč jsem to zkazil? Víc jsem to neskazil. No ale teďka už ho zase... No teď už ho vůbec nezazdím. Zazdím ho. Já ho zazdím takhle a bude klid. Jestli něco vymýšlet, tak. Schodíme, schodíme. No, tak tady vykutám díru. Tak, jsme dole. Teď je to nějak prokutat zase, tady jsou úplně dvě stejné stěny.
To by neměl být problém. Takhle. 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 Přesně takhle, ne? Takhle. Co s tímhle? To budu se odsunout. Mám si tady radši místo. Abych potom nelitoval. No a teďka už to můžu takhle šoupnout dolů. Nevím, že tady asi je nepřátelský medvěd. Já nevím, jestli on mě vidí, i když jde takhle ze zadu. Tak, rozlisujeme. Tak. Já si to tady rovnou připravím. Vlastně není toho moc co připravovat. Si myslím teda. Takhle a tady propadnu já. Vajíčko nesmí propadnout, protože by se tam zaseklo. Musím hodit touhle rourou, jak to udělám? Sakra, já ho tam neprocpu. Jak to? Ne. A je to v háji. Není. Ještě to není v háji. Ale jak to, že jsem tam nemohl procpat? Nevadí, já to opravím. Takhle. Je to opraveno. Tohle bych taky potřeba prokopnout. Abych se zbavil toho medvěda. A to budu muset udělat. No, mohl jsem to udělat jednodušeji, ale já tady chci radši víc místa, tak to prokopu tady. Tak, jdi. Jak to? Jak to jsem to přetlačil? Ježíš, teď tam bude asi týden. Medvěde, proboha, dělej. Ale naštuj se a pojď. No, tak se mi to líbí. Radši se tě zbavím, nebo bys tady ještě něco vymyslel, tak. Čeká, tohle to můžu schodit holou. No, už jsem doma. Takhle, takhle, takhle. Takhle, takhle. A takhle. No. Desátý kolo. Žádný boss. Další kód. From Novon. No ale vypadá to, že ta hra už nic jinou nenabídne. To bude furt tohleto dokola. Nevím, proč bych chodil tudy, když můžu jít tudy. To bude bezpečnější. Možná. Takhle, takhle. Krásně obejdu medvěda a mám klid. No, tohle takhle obskočím. Tak dál. Klídek. Pohodička. Tak. Sakra. To jsem úplně nechtěl. Ale nevadí. Tady taky obejdu tudy. Tak, tak, tak. Zajímavý. Sem bych ho mohl zobnout. No tady to jde, když stojím vedle, ale když jsem stál na té jedné plošince, na té stejné, tak to nejde. A když to sklobnu sem, já to tam nesklobnu, já to sklobnu sem, aby to se to rovnou rozbilo, měl jsem tady víc místa. Zajímavé, co teďka budu dělat. Zkusím takovouhle taktiku. Tady to schodím. Asi bych to měl dát sem a pak to protlačit doprava. No, to asi bude lepší. Semhle a doleva.
No, čekám nějaký zrady a ono to vypadá, že tady žádný zrady nebudou. Vypadá, že to normálně prostě pokračuju dál v klídku. No, hotovo. Bonus 3 litry. Život jsem dostal. No, takže já to zkusím trošku bez přemýšlení, nebo s menším přemýšlením. Uvidíme, jak se bude dařit, protože tady ty zrady, co tady čekám, nějak nepřicházejí. Ano, teď jsem to rozklopil blbě, to jsem nechtěl tohle udělat. Jsem chtěl posunout ještě to vajíce o kousek dál. Ale uvidíme, no tak teď jsem háj. Teď už to nejde. Vajíce tady bylo uvězněné. No, takže to není dobrý chodit takhle na kraj tamhle, protože tam bylo moc málo místa. Ne, takže já to vemu takhle bezpečně, jsem to nechtěl, já jsem zapomněl na to, že ono se to odkulí a hned to propadne. No, takže já nakonec půjdu sem. Tak, se to klidně odkulí. Takhle. To jsem nechtěl, sakra. Tak, tady ho můžu zalisovat. Když tamhle vykopu dvě díry, tady jednu a druhou a pak jednu, tak se dostanu dál, dobrý. Tak to je v pohodě. Taky můžu na druhou stranu, no tak na tuhle, no když už chcete. Počkat, teďka musím trochu myslet, tady prostředkem, a nepotřebuji myslet. Tak. A sakra. Jak to, že to pustilo mě? Tak jsem to zmrvil. Já jsem chtěl, aby jsem musel klobnout do toho vajca, aby to vajce propadlo a já jsem propadl místo toho. No co teď? Můžu to nějak vytnout. Ježišmarja. Mapa, jo. Aha, se můžu podívat, jak to vypadá. Docela ještě dlouhý. Co je tady ještě? Flak. Vrátit se o kus a znovu. Co je flak? To nevím. No tamhle vlajku jsem tam dal, jo. Co, proč? Já dám teda zpátky. No proč jíc? Já nemůžu dát zpátky, ono to přeskakuje. No tak musím dát tady retry. Tak. Startem se to nedá povolit. Už je můžu začít od té vlajky. Uvidíme. Aha, to je zajímavý. No a jak to teďka sakra udělám? No já když zmáčknu klobání, tak propadnu. To asi nejde už. No, nevím, proč je tam teda tady to omezení na 3 životy, ale takže by se mi resetovalo. Skóre, kolik mám skóre? Aha, resetuje se skóre, no, tak kvůli tomu, jo. Jinak by to mohlo být klidně bez životů a jít furt dál, když stejně můžu jít furt dál. No, tak to je horší. Ale není to žádný problém, to je jenom trošku komplikace menší a sakra. Takhle. To jsem nechtěl. Jsem chtěl jenom vedle něj. Jak to, že můžu dát vlajku? Úplně to samý, když jsem ji tam nikde neumístil ani předtím. Takhle. Chtěl jsem sem jenom spadnout. Takhle. A tady to podkopat. Teď je to úplně jasný. A teď už to tam můžu šoupnout. Ježišmarja, když nechci, tak se na to trefím. Tak tohle tady zase zalisuju. Vajíčko schodím dolů, prokopu ho tam. Tak, tohle jsem mohl rovnou sem. Hmm.
No, a jak to tam vypadá? Já se podívám na tu mapu. Když to hodím dáme doprava, tak jsem skončil, protože se rozbije, když ho potom odšoupnu. Takže já musím tím prostředkem. A když já musím prostředkem. To nejde? Teď to nejde? Tady mám dva šutry. Čemu mi jsou? Mohl bych s nima něco tamhle zacpat dole? Teoreticky jo. Doteď jsem si říkal, že je to jednoduchý. A teď mi to přijde zase už moc složitý. To je nějaký nesmysl. Mě napadá jenom strašně složitý řešení, které možná ani nejsou řešení. Jde to vůbec takhle odsunout teďka do strany? Jde? Dobře, takže já jsem to vymyslel teďka úplně jinak. Jsem to chtěl řešit složitě, ale já to můžu vyřešit takhle. Ne? A to vajíce tam šoupnu odsaď. Aha, nešoupnu, ono se rozbije. Sakra. Proč nejde procpat tou rourou? Si mám krok zpátky. Ale to není krok zpátky. Už víc mi to nedovolí. To mi moc nepomohlo. Tak když to hodím doprava, tak mi propadne, rozbije se. Takže teď už to tady nezachráním. Když hodím doleva, tak zůstanu, tak budu v tom samém problému jako předtím. Tak. No, já potřeba, aby tady se propadlo. Tak já nevím, co s tím. Já měl použít tu moji složitou taktiku spíš. Já můžu být takhle a stejně propadnu já. No počkat, když bych tohle to tady prokopal. Takhle, když bych to prokopal. Tak si tím a hodil tam šutr. Tak si tím nepomůžu. Já jsem chtěl ten šutr takhle odstrčit. Akorát, že bych ho musel odstrčit na druhou stranu. Ten druhý. Aby to vajíčko bylo tamhle, kde má být. No, ale pak ho takhle rošlápnu, do něj neklubnu. Sakra, jsem zakysnul. Ne, počkej, jsem měl ten strašně složitý plán. Zkusím ten strašně složitý plán. Takže znova. Třeba tady. Takhle. Tady musím dát bacha. Takhle. Tak. Určitě tady to ježdění, proč tady jsou takový zbytečný věci? Moment, tady s tím možná, abych nedělal nějakou blbost. Ten blbost, tady dělat blbost. Jak jsem to tady vůbec dělal? Tady jsem to normálně takhle prokoulel dolů. Vůbec není co řešit. Ale tady bych mohl mít jeden tenhle ten kámen. Bych ho mohl dostat dolů, tam by mi možná mohl něčem pomoct. Tak, tady jsem ale něco vymýšlel teďka.
jsem tady vymýšlel, když se podívám na mapu, tak když hodím doprava, tak je to konečná. Ne, není to konečná. Je to konečná. Není to konečná. Já bych tam mohl ten shooter hodit, pak ho nastavit pod to, aby to konečná nebyla. A teď nevím, jestli to byl ten můj ďábelský plán, nebo teď vymýšlím novej. Že bych to hodil takhle. Doprčit, co on mi odjel v obraz. S tím jsem nepočítal. No tak teď jsem háji. Když dám krok zpátky. To vůbec nefunguje. Vůbec nic nedělá. Ne, já jsem nechtěl vajku. Tak jsem zase nepočítal s odjezdem v obrazu, no. Tak znova. Takhle. Odstraníme, zabijeme. Nechám si tady ten na tohle. I když asi zbytečně. To je to zbytečně, protože... No, možná zbytečně ne. Asi to jsem připraven, kdyby náhodou to k něčemu bylo. Tohle hodím teda dolů. Tohle si tam dám teda taky. Abych nemusel kutat tamhle ten zabedněný shooter. Já jsem to chtěl ten shooter dát tady pod ten. Kolik je to kostiček? Když to bude na tom šutru, to vajíco 1, 2, 3. 3 kostičky spadne, to je v pohodě. Jo, takže já bych tam nejdřív hodil vajíco. Proč zase jsem o to přišel? Ne, ten šutr musím dát tady na ty prasklí. Na ty prasklí to musí být. Nefunguje. Znova. Šutr na prasklí. Tu vlajku jsem si taky mohl, už mám stejně poslední život, takže teď je to jedno. Sakra, vyšlo mi to. Tak. Takhle. No, teď je sakra. Tenhle shooter nemůžu použít. Mohl bych si vzít ten druhý, ale já nevím, jestli to chci vůbec, asi ho nechci. Tak. Když tam půjdu takhle, tak se neposouvá obraz, on se posouvá jenom s tím vajíčkem. Ale to mi je... Ne, není mi to na nic. Tohle jsem připravím. Stejně se to má dělat nějak tady přes ty roury, když tady jsou, že jo, to by tady nebyly. Hodím to sem, tohle vyklobu. Potřebuji tady tudy nahoru. Bude asi trošku komplikovaný. No tak půjdu jinudy, no. Půjdu tudy. Tak tohle tam schodím. Teď to tam schodím, tam kam chci, jo. Čekat, když už jsem tady. Já si tady připravím ještě tenhle ten druhý shooter, kdyby náhodou něco. Si ho připravím až dolů. Tak. To přijde, že to nějak moc komplikuju tohleto. Teď jsem to zmrdil zase. Zase znova tudíž opakovaně, ale ještě že jsem si sem připravil tenhle ten druhý shooter. Že tím by to ještě mohlo jít. Jenže už se nedostanu nahoru. Ježkovy zraky, už jsem to měl. Ten shooter stačilo dát sem. To celou dobu chci udělat. Tak já si tam dám ještě jeden náhradní a i ten mi je na nic, protože tam nevylezu. Moment, já můžu skazovat hlavou. Hele, ježišmarja. Nevadí. Vadí.
Já jsem je původně chtěl schodit, abych vyšel nahoru a já tam stejně nevýjdu. Že bych se ho odstrčil sem, ježiši. Třetí způsob, jak jsem to mohl udělat, a třetí jsem si zablokoval. Tak teď už další není, opravdu. Dostat se nahoru a otlačit to, nebo tady ten jeden stačil otlačit tam. No. No, tak to musím dát znovu. Pane bože. A než tam půjdu, dám si tam vlajku. Tak, znova. A teď už to udělám na poprvé. Sakra. Průšvih. Tak, využil jsem šutru, nebo toho, ty zdi výjížděcí. Takhle. Tohle schodím. To vlastně nepotřebuju tady ty šutry vůbec, protože tam si tou hlavou můžu sebrat ten, který potřebuju. Takže to vůbec nemusím dělat takhle složitě. Já jsem říkal, že si sem dám někam vlajku. Takže jsem dám vlajku. Tak. Tohle můžu schodit tam. Ale... Ježišmarja. Lezem, hodím sem, já potřebuji jenom tady cestu dolů. No, teďka to tam klidně hodím. Nemám tam hodit tohleto teda. Takhle. Radši, abych měl víc těch šancí. Tak. Ne. Nebudu tady nic dělat, žádnej víc šancí, takhle tady děláme tyhle tu jednu. Žádný šutr ze zhora. Tak, já to tady takhle obskočím. No a jsem dál. Sice dál, ale furt ještě není vyhráno. Furt není vyhráno. Mám sem vlajku. Na to budu muset hodit na tu měnící se kostku. No jinam to nejde, no. Tohle zahodím. Sem, tak. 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 Na to jsem úplně nechtěl šlápnout. Sakra. A když mi to vajíčko spadne na hlavu, tak se rozbije, nebo jak to dopadne? No, tak to je přesně to jediné, kam jsem nechtěl, aby... Takhle by to nešlo. No teď už to nejde, no. To spadnu a no, je to. No, takže tady odsáď. A tohle to potřebuji odstrčit někam pryč, abych to neházel dolů. Protože mi to tam potom překáží. To nejde. Ale musí to jít. No, pakže to nejde. Takže já to tady... Tak já musím jít na druhou stranu. Musím prostě sem. Nechám to tady bejt. Tak. Tady to rozhodně nebudu odklobávat. Tady asi jo. Ne, dám to sem. Uvidíme, co se tady děje. Takže tady se musím podkopat dolů. Dobře, to je jednoduchý. Takže takhle, takhle. Tohle by mělo být v pohodě. Tak. To dostanu tamhle doprava. Tak. Už vidím cíl. Tady můžu takhle. Teď už je to jednoduchý. Teď hlavně neskákat. No tak to mi dalo zabrat teda tohleto.
Podíváme se, jak to vypadá, když máme tu mapu. Ježišmarja, začíná to být komplikovaný. No ale jsou to furt ty samé věci. Přes tohle nepůjdu. Tak chci přeskočit jenom tak. To vemu tudy. To bude lepší. Tak to zkusím takhle bez přemýšlení zase vykopat. Což není dobrý nápad. Tak. Semhle. A ty tady neblbní. Tak. Tady zkusím zahodit vajíčko. Ale tamhle potřebuji zahodit sebe. Já už tam nemůžu. To můžu. Tak. Proč je tady tohleto? To mě nelíbí. S tím. Už to tady rozklobu. Je to dobrý nápad. Abych neřekl. Tady zacpu, takhle to udělám a to jsem si vůbec nepomohl ničím. Pomoh. Ale nejdřív to vajíčko musím dostat dolů. Tak. Tady prokopu. A tady, a ono spadne dolů, ale to bude v pohodě, takže to můžu udělat. Jak to, když jsem to měl vyměřený na přesnost? Jsem tam mohl hodit tou druhou stranou, kde to vůbec nemělo riziko, ale ne, já si to vypočítám a blbě. Tak tady to rozmlátím na kousky, tak. Co bych šel někudy jinudy? Třeba bych to tady takhle odklobal. Potom tady. No, stovka. Tak. No, jsem sice nechtěl sem, a tak tam taky ani nepůjdu, když jsem to nechtěl, půjdu sem. Teďka půjdu úplně tady. Ježíš, já na něj šlápnul během toho, co byl ve vzduchu. To snad ani nejde, ne? No, tam sice trošku jako valilo zpátky, že bylo ještě na té plošince, no já jsem myslel, že to reaguje rychle. Jsem moc rychle i na tu hru. Zase jsem to zkazil. A nebože. Mi ujel zobák, no. Musím si tam dát potom tu vlajku. Takhle. Ten tučňák si dělá, co chce. On hrozně blbě brzdí. Já chci zabrzdit a on ještě udělá krok a dojde úplně na jinou plošinku, než jsem chtěl. On brzdí. No, to je sice efektní, že on brzdí. No, prostě se... No, jasně, že... Když se rozeběhne, když neběží, tak můžu jít tak, jak chci. Ale když se rozeběhne, tak on to pak ještě chvíli brzdí. A díky tomu doběhne na jinou plošinu, než já potřebuji. No, třeba teď. Jsem tady v půlce a chtěl jsem spadnout sem. Takže bych ještě počítal s tím, že musím brzdit. Tak tohle rozlisuju, protože ten druhý mě nevidí. Tak. Takhle. Půjdu sem. Jsem to tady zase vymýšlel za voloviny. Jsem to chtěl poslat dolů, ne. Tak chci poslat dolů sem. Vlajku si sem dám. Jsem to zase málem rošláp. Vlajku. Okamžitě teď. Jak to? Co je? Já nemůžu. Nějakýho důvodu. Aha, protože mám poslední život, takže už se sem stejně nemůžu připojit, jo?
tady? Co tady? Tam se to rozplácne, když půjdu tady po těch schodech. Když půjdu po druhých schodech, tak se to nerozplácne. Protože tam jsou padací šutry, ale tady je taky padací šutr. Tenhle ten padací šutr. Ale neschodím, on nevede dolů. Ale můžu ho odsunout. A pak ho hodit, ježiš, to je složitý. Kdyby šel doprava, tak by to bylo jednodušší. Tohle. A ono to nepůjde. To mi nedošlo. To jsem to zmrvil. Co teď s tím? To teda nevím. Teď baborať. Sakra. Musím to vajíčko hodit k němu. A to už neudělám. Tři kostičky. Když to vajíčko bude tam, kam teďka dopadá. Raz, dva, tři kostičky. No tak to je na prd. To je váj. To můžu dělat zase celý znova. Teď už to nejde zachránit. Co s tím? Ještě ho můžu tady podkopat. Můžu dělat dvě věci. Buď podkopu díru pod tím vajcem. Ne, moment. Já můžu jít ještě na druhou stranu. Vyskákat nahoru. A zatlačit tam ten šutr. A možná by mi to mohlo pomoct. Ale musel by se mi tohle povíst, jo. Teďka bych teda musel dolů. To potřebuji to proskočit. Dobrý. Teď bych potřeboval takhle. Nahoru sem to... Tohle odtlačit. Takhle. Teď to prokopnout. Odtlačit. Prokopnout. Odtlačit. Tak. Teďka už jsou tamhle dole tři kostičky. Dobře, tak to je první věc. Jenže teď. Potřebuju schodit tenhle ten šutr. Abych se zbavil medvěda. Prčic. Jak to udělat? To neudělám. Takže medvěda se nezbavím. Na to tam musím hodit. Skočit rychle zatím a odtlačit to dolů a skočit taky dolů zatím. Když on se rozeběhne a skočí nám na hlavu a bude po nás. Abych tam ten šuter dostal. To nejde tam dostat. Tam nedostanu ani to vajco. Sakra. Zapeklitá situace, no. Ještě jsem do něj strčil, když jsem ho potřeboval přeskočit. A to bych stejně nedal. Stalo by se to, co jsem říkal, skočil by nám medvěd potom na hlavu, i kdybych mu utekl. Sakra, tady se můj postup nějak zpomalil extrémně. No, tak já zkusím mít nějakou jinou stranu, tady to bylo nějak moc nebezpečný. Já půjdu sem. Takhle. Nevím teda, jestli jsem tudy náhodou, jsem tudy chodil, ne? Nebo úplně stejně, no, dobře. Tady zalomím. Ještě o tou druhou stranou. Já to zkusím ještě teďka teda tou druhou stranou. Kudy? Tak. Čekat. Kognutím jdu dolů. Potřebuji tohleto hodit sem. To nebylo chytrý. Ale nevadí. Vadí. To vadí. To mi chcete říct, že jsem to zase zmrvil. Opravdu, že jo? Nechci zpátky. Hele,
něco jsem vyvedl, ale to mi vůbec nepomůže. Já chci zpátky, už to nejde. Pomůže, to mi pomůže. Tak. A tak, ne, to zase se rozbije, tam už jsem to rozbíjel přece jednou. Zase jsem si myslel, že to tam je správná vejška, že se to nerozbije. Jak to? To je nějak zkrechsluje to, nebo já nevím. Ne. Jo, přesně takhle by nám skočil na hlavu, takže jsem to vůbec nemusel ani řešit předtím. No, takže tady to ale nula životu, já jsem se nikam nedostal. Takže to se můžu rovnou zabít a jít znova, protože se mi to nepovede, tak mám jeden pokus teďka. V ničem. Ale já to vemu zase tudy. Tebe tady sejmu. Tohle to přeskakování, to je strašný, to nejde. A ještě mi to spadne na hlavu málem. Tady to schodím. Sem to schodím. Sem to schodím. Ale mě na to nestoupnout, zase jsem na to málem stoupnul. Normálně na to šlápnout nevadí, ale když je to uvězněný to vajco, tak to vadí. A teďka, jsem zase tady. A tentokrát to ale nepřeskočím. Ale můžu to sklobnout. Já to sklobnu. Tak, a teďka tady. No, když tady to... Nevím, já to zkusím tady odsaď takhle. Takhle. A tady ty dvě. Já jsem chtěl tu druhou. No. Ale to by mi nepomohlo. No co s tímhle tím mám dělat? S tímhle tím medvědem. Kdyby tam nebyl, tak je to úplně v klidu. Skoro. Sice bych to měl teď stejně blbě. Sakra, co s tím? Já jdu asi s blbou stranou, asi mám jít tou druhou. I když tam z té druhé jsem použil ten šuter. No teď už to stejně nejde. Teď už to můžu takhle zahodit. To je blbost, aby se to dělalo tak, jak jsem to myslel předtím. Že bych měl jít teda druhou stranu. A zkusím nějakou druhou stranu tam vymyslet. Ne, to ještě než je tak. Jedna, dva. Jedna. Tak. Rozplácnout ho. Tady nemůžu jít druhou stranou. A tady je to zbytečně komplikovaný. Jste to, máte to. Proč je tady ten šutr? Ty tedy jenom tak, nebo proč? No, tak teď už je u zdi, takže už mě to nemusí zajímat. Takže nikam jinam nedostanu. Tak, tady musím doleva kopat, ne doprava. Teď si sem dám flak. A teď budu na druhé straně. Teď se to nemůže... Jedna, dva a do třetí může spadnout. Když bude tam. Jedna, dva a do třetí. Já už vím, proč to nevím vždycky, kam to dopadne. Protože já ten dopad počítám od toho... Teď, kde je ta zelená čára, tak odtamtaď jsem počítal tři kostičky. Jenže odtamtaď to nemůžu počítat, já to musím počítat od té kostičky nad tou zelenou čárou. Proto mi to vždycky nevycházelo. Ten to šoupnu. Tak. A teďka musím spadnout
doleva, abych ho odsunul doprava. Takhle. Tady ho schodit. No a teďka tady něco vymyslet. Zkusím si sem dát flak. Co když je tohle slepá ulička už? Nedám si flak. Asi už jsem si ho dal a už mi to nedovolí. No, když já to tady prokopu, já to tam můžu pustit vlastně, tohle odstrčím. No mi to spadlo na hlavu. Nezabilo mě to, doufám. Takhle to hodím dolů. Tak a sem dál. Sem dál? No. Tak. Jak to vypadá tady? Dáme si mapu. Když to hodím na ty dva šutry, tam to vypadá se podobně. Tak by to mělo jít. Pak už bych se tam měl v pohodě dostat. Takže zkusíme tady to prokopnu. A to radši si tady udělám... Ne, neudělám si tady místo. To by byla chyba. Ale šlo by to. Prokopu to. Tak, spadne to sem. Takže já to budu schazovat na stranu, sakra. Takže ještě to udělám takhle. Teď budu z téhle strany. Teda jako úplně jen taky nechci. A nebo to je jedno. To je jedno. To odstrčím právě tam. Tak. Ani mi to nespadlo na hlavu. Takhle. Sem, sem. Tak, teďka to hodím sem. Takhle. No a teďka už je to v pohodě, ne? Tamhle to spadne do díry. To mi nevadí, protože já to osvobodím. Takhle. A to. Uf. Začíná to být teda pekelný. Hele, něco zajímavého. Ne, neměl jsem zatím skákat, já jsem to chtěl vidět. No, takhle to dopadlo. Takže já to asi musím dělat takhle. A takhle. A skočit sem. To je konečně zábavný level. Ale nevím, čemu je. Jak to? Co se tam dělo? Já myslím, že to v bezpečí celou dobu. Se tam dělo. Já tam budu muset něco řešit. Ukažte. Co s tím? Ne? Já jsem to vykolejil. A tím pádem jsem to zkazil. Čekat, podíváme se na mapu. Tady to padá, padá, všechno půjde. A tady se to rozbije. A co s tím mám jako dělat? Tady to můžu jediný vykolejit. To mi k ničemu není. Můžu si to nechat spadnout na hlavu, ale to mi nepomůže, ne? No jinak by to bylo asi už všechno v pohodě jinak. Až tady na tu mezeru. Dvě mezery dokonce. Co s tím? To nevím. Co je tohle za záhadu zase? Tam jsou nějaké kostky. Jsem v koncích. No, teď jsem to zkazil úplně.
Nic mě nenapadá teda, než si to pustit na hlavu, ale to mi nepomůže přece nějak, asi si myslím. A nic jiného tam šoupnout nemůžu. Jsou tam sice ty kostky, ale ty... Může by to nějak šlo s těma kostkama? Jako jak? Ani nestíhnu s tou kostkou nic udělat. Co když si sem dám flaga? Nedám. Neprčíc. No i když tam skočím. Tak mi to k ničemu. Já jsem zase zakys, ale tentokrát ne, že nevím kudy, kam a co a jak. No, že mi to spadne na hlavu, to mi je úplně jedno, to mi nepomůže. Ještě jednou, já můžu jít tam, počkat, nemám to nějak, něco, někde, nějak. Já to tady můžu vykolejit, to vajco, k ničemu ale. Věda, že bych ho schodil, a ono padá rychle. Že bych ho schodil. To nejde. No se neposouvá obraz. Jsem myslel, že bych tady vykopal rychle díru a ono by propadlo až dolů, ale to je blbost. Já se dolů nedostanu, když tam není to vojco. Tady jsou dvě dlouhé mezery. Nemám tady nějaký jiný chmat ještě, co můžu dělat. Protože nějak mi to nedochází, tohleto. Sem to dopadá. To teda netuším. To bude nějak úplně primitivně jednoduchý a já vůbec ale nevím. Tak teda já nevím, já vůbec nevím. Tady nic není, takže tady ani nic nevymyslím. Co když zůstanu nahoře? Mě to schodí samo dolů, jo? Mě to propadne tu podlahu pod nohama. Hm. Tak to jsem skončil. Čekat, co kdybych to... Ale to nechci flák. Kdybych to prokopal jinde, že by to padalo někam a tady by se to rozbilo. To teda nevím. Počkat. No žádný počkat. Jediný, že bych to tady vykolejil. To je jediná věc, co můžu udělat. A k čemu mi to je? To bude padat. Parát. Tady musí být nějaký jiný chmat. Něco tady dělat nějak. Nevím jak. Takže nevím. Já se budu muset podívat na YouTube, jak se to má dělat. Tohle opravdu mě hlava nebere. Počkat, teď mě něco napadlo. Protože tam jsou přece nějaký ty... Power-upy. Nějaký to křídlo. Nevím teda, k čemu by mi to bylo. Ale někde si ho můžu určitě vyklobat. Tady je to asi blbost, protože to bych ho nemohl sebrat, i kdyby tady bylo. No, tady samozřejmě nebude nic. Ale možná to bude někde jinde. Třeba tady je srdce. Srdce. Samý srdce. Ale něco tam je. Nějaký věci, jo. Takže třeba když seberu křídlo, tak ono to potom z vejšky se nezničí. Takže musím najít křídlo, podle mě. To je jediná možnost, já nevím. A ještě ke všemu to křídlo musí dělat to, co si myslím.
teďka zkusím ty věci nalevo. Vajco, jsem sebral vajco. Hele, žije. Křídlo. Ježíš, kde se stají vzal? Já jsem to rošla. Kde se tam vzal? Teď tam nikdy v životě nebyl. Kdybych to rozkopal kousek vedle, tak už jsem to měl. Sebral jsem nějaký ocelový vajco. A potom ještě křídlo. Sakra, kopej. Kde to bylo? No. Ježišmarja, to je to jeho brždění. Já chci jít na další kostičku a on se sklouzne ještě zpátky. Ne, to se půjdu moc daleko, tak. Počkej, to jsem kopal kam? Doleva nebo doprava? Nebo... Já už nevím. Poprvé jsem kopal někam, jo, sem. Doleva. Doleva musím kopat. Křídlo. Tak. Ale to znamená, že kopu rychle nějak. Nebo co? Dobré. Jdi pryč! Huj. Nech mě bejt. Hele, on skočil do domečku. A je to. To je jednoduchý. Jsem jenom zapomněl na ty pavrapy, no. A konečně zajímavý level. A zase normální nuda, no, sakra. Takže tohleto se prokopu tamhle doleva, sakra, tady, tady. Takže potřebuji to posunout. Tak. Sem. To tam schodím. A sakra, nastaly problémy. Sakra. Jsem v háji. Hm? To už asi nezachráním. To bych musel možná... Ne. Když to ještě takhle spadne, když jsem skočil málo. To je v háji. Takhle jsem to tam chtěl dát, abych to tam prostrčil, no. Takže, co jsem tady dělal? Tam byl medvěd, takže já jsem se tudy nějak... Takhle... Ale počkat. Ale křídlo. A to je podle mě jenom vyšší skákání. Křídlo. A to můžu rovnou podkopat, to vajco teďka. To je ten blbej šutr. Já si nemůžu skočit za to vajco teď. No, nemůžu. Ale když ho podkopu tady, tak to bude možná lepší. Protože tam můžu takhle strčit. Co dělám divnýho? Takhle schodit. To prčic blbě. Blbě, blbě, blbě. Všechno. Ještě není ztraceno. Ježíš, já teďka se hrozně skáču vysoko. To nemůžu odměřit. Tak. Takhle. Takhle. Semhle. A teď zase znovu zopakovat to, co jsem... Ne. To křídlo není dobrý. Tak. Sem, sem. Šoupnu to tam. Dobrý. Takže teďka bych tady mohl udělat jednu věc. Flak. Jak to, že to nejde? Kdy to jde? Proč? Ať zač.
to schodím dolů, tak je to dobrý. Takže to schodím dolů. Parchant, on měl otevřený dveře. Jaký zbytečně komplikovaný. Takhle jsem to tady řešil. Teďka ale můžu sem nahoru, ona vždycky zmizí ta poslední část, takže já tady mám víc prostoru, než bych měl normálně. Počkat, jak jsem to tady dělal? Já jsem šel nejdřív nahoru, tady to jsem prokop. Tohle jsem prokop. Prokop sice až potom. Teďka aspoň nemám to lítání. Sakra, levajce je na blbém místě. Tak, už je na správným. Tak. Proč mi tam nejde dát ta vlajka? Ne, nechoď tam, blbče, nechoď. To je takovej šmit, on to viděl. Ani k tomu neběžel, přišel v klídku. Jsem myslel, že šel po mně předtím, a ne po tom vajcu. Prči, to si to dělám blbě. Já se to budu týden trefovat. Takhle, tohle sklobnu. Díky tomu posunutému v obrazu se dostanu za to, což podle mě se takhle dělat nemá. No, tak když je mi to dovoleno, tak proč ne? Taková zbytečná komplikace, co tady vymýšlím. No, ale funguje to. Tak teď tenhle ten blbec. Já ho tady sejmu. Tohle jenom takhle si to tady odčoupnu, tak. Jo, tady sejmu. Tak. A za trest tě tam nechám žít, abys na nás musel koukat, jak to zvládáme, a ty nemůžeš nic dělat. A když tenhle to hodím dolů, potom... Počkat. Hodím dolů. Prčic. Zase blbě. Všechno blbě. Ty tady musíš umřít teď kvůli tomu. Tady srovnám. Ale jsem to nakonec vyřešil líp, než jsem myslel. A sakra. Tak tohle mi nedošlo. Zpátky. Ono to nejde zpátky, to nějak blbě funguje. No jasně, teď mi to sem dá vlajku, když nechci. Už zase nejde. Počkat. Ono to jde. Já tady mám šutr. Tímto ucpu. Nejde. Ono to nejde, protože tam překáželo to vajco. Zase od začátku celý. Co tady dělám takhle komplikovaně, to se takhle vůbec nemá dělat. Přece neříkejte. Takhle. Teďka když jsem úplně za obraz, tady za obrazem něco vymýšlet. Je spíš chyba, než aby se to tak mělo dělat. Ach jo. Dobrý, jde mi to čím dál líp. Ale jak to udělat jinudy, když tamhle? Co bych to udělal tamhle s tím medvědem nějak? Nějak líp. Tady když to takhle vykuchám,
Tak mu hodím šuter na hlavu a bude klid a nemusím tam šaškovat. Takhle. Hodím mu šuter na hlavu. Tak ho odsunu. Tam to vykopu. No a máme hezkou cestu, ne? Co tady blbnu? Tak. Tady ho pošlu. A já jsem tady. Počkat, tady zkusíme dát flaga. Jde to. Možná ten flak nejde dát moc blízko začátku. Jde, teď to jde úplně na začátku. Tak. Tak. Ještě ho radši sejmu. Sakra, tady to nepůjde. Čekáte, tohle bych mohl takhle vyřešit, abych tady měl větší rozjezd. Tak, no a teď. Teďka tady tyhle tři šutry musím dát tamhle dolů. Nejdřív. Asi. A kdybych jeden dal tamhle doleva, jak to vypadá dál? Kdybych jeden dal tamhle doleva, tak to bude jednodušší. A tady místo toho budu dávat tyhle ty tři. To je fakt? No ale na rychlost to bude asi stejný teďka. Takhle. Aha, se k němu nedostanu. Tak to je taky zajímavý. Je tady problém. Sakra. Ale dobrý. Dostanu se sem. Tak. Ježišmarja, kam to tlačil ten blbec? No, tak teďka mi zbývá už jenom tahle ta cesta. To už tam nedostanu. Takže si stejně musím vybrat tuhletu. Tohle dám sem. Tohle schodím a schodím to dolů. A pak to šoupnu do té díry. Ježíš, on může přetlačit díru, to se mi snad zdá. To se mi snad zdá. Když to někde budu chtít použít, tak mi to samozřejmě nepůjde. Tak. A teď tam dostrkám to vajíčko konečně. V klidu. Tam ne. A to radši obejdu, ono nejde pořádně přeskočit. Tak. Jsem o kousek dál. Můžu si dát další vlajku? Můžu. Takže, tady to můžu schodit sem, protože jinam to nejde. Tak. Teďka po schodech tamhle dolů bych to mohl hodit, jenže nemohu, protože tamhle mám kostku v cestě. Tady mám taky kostku v cestě, ale tady to budu moc proklobat. Tímhle způsobem. Takhle, takhle. Takhle. Teďka tamhle dolů až na konec. Takže dolů a až na konec, je to pravda. Až na konec, protože jinak by se to asi rozbilo, to je zase ta vejška, jo. Takže na konec. Na konec, tady to schodím. Radši to schodím i tady. A skočím vedle, abych to nestrčil zpátky. Takže teďka. Teďka musím asi tady těma dírama. A když to půjde, no asi dírama. A nemůžu si sem dát vlajku? Můžu. Takže dírou, dobře. Teďka tam potřebuji jít já. A ono potom, tady to do toho nesmím klobát. Ale tady tu díru potřebuji zadělat, nebo nepotřebuji? Možná ani nepotřebuju, ale já ji radši zadělám. Protože já bych to mohl vysvobodit. Nemohl, potřebuju to zadělat. A teď se nedostanu nahoru.
Jo, dostanu, počkat, skočím takhle. A jsem nahoře. Hehe. Tak, teďka opatrně sem. Tady radši nebudu přeskakovat vajco, ale oběhnu ho. Počkat. Ono se to rozbije? A sakra. Tam jsem měl dát ty šutry na sebe. Já se potřebuji dostat dolů. Ne. Vajíčko mi stojí v cestě. Ale i kdyby nestálo. Kdyby nestálo, jak by to bylo v pohodě. Prčic. Počkat. Počkat, ještě to není. Není úplně ztraceno. Že tam prokopu tudy. Tak. Ale opět pohodička. Tak. A teď by to mělo být dobrý, ne? Takhle. Tak. Ura. Žiju. Nevím, na kterou stranu mám jít, ale radši půjdu sem. Já nevím, proč jsem oni mě můžou zabít. Žiju. Ty radši zabiju já. Se nemůžu dostat dolů totiž. Teda nahoru. Tak. Tady propadnu? Jo. Tak můžu zase nahoře. A teď se podívám, kde vlastně jsem. Dáme si flaga. Nedáme. Možná ten flag může být jenom na té kostičce z těch cihel. No tak už je konec. Takže to jsem na to zvědavej. Vlevo je menší mezera. A tam musím hodit ten šutr. Tak to bude asi stejně furt moc vysoký, ne? Vede, že bych to tady takhle ukop. Tam bych odstrčil sem. Zase blbě. Zase blbě. Nevadí. Nevadí. Vadí. Já potřebuji za to vajco. Já nevím. Nejde sem dát flak. Já ho nechci vlastně teďka. Já jsem chtěl původně ten šutr odstrčit pod ty bodáky, což teda musím udělat. Ne, nemusím. Vždyť by to takhle vyšlo. Ježíši Maria, zase jsem si to zkomplikoval. Bytečně. Ten šutr tam vůbec nepotřebuju. To je správná vejška teďka. Jsem mi tu vejšku počítal s touhle kostkou, kterou jsem teďka odkop tady. A když jsem ji odkop, tak už tam nepotřebuju ten šutr. A když ji odkopnu tamhle, tak na druhé straně, tak tam ten šutr ale potřebuju stejně. Tam žádný nedostanu. Když jsem teďka skočím sem, tak já to vajíčko odstrčím, no to nechci právě. To asi nejde už. Když to odstrčím doprava a pak ho nepřeskočím, že jo? Já ho zase strčím dolů. No. A za něj se nedostanu nijak. Ze zhora. Nedostanu. To je blbý. Do prčic. Jak bych se za něj mohl dostat? Hleda, že bych ho posunul níž. Možná mám taktiku. To zkusím takhle přeskočit. Nevyšlo samozřejmě. Teďka tohle to bych mohl hodit tam, kam potřebuju. Ale když to posunu níž to vajíčko, tak ten obraz zajede o jedno níž. Počkej, když tohle dám sem, tohle tady prokopnu, sem takhle bych to chtěl dát. Tak. To stejně neudělám.
když ten obraz sjede níž, tak já nahoře budu moct se dostat doprava. Jenže to vajíčko už bude tady zablokované. To je blbý. Takže to můžu udělat klidně takhle. Nemůžu, tohle tady musím nechat. Kdyby se mi to náhodou nějak povedlo, tak abych to vajíčko dostal tam. A teď ho potřebuji přeskočit, no. Nebo se dostat nějak na druhou stranu. Se můžu dostat nahoru, ale i když budu nahoře, tak se prostě tamhle doprava nedostanu. Ať tam udělám, co tam udělám. Takže jediný způsob je tohleto přeskočit. A to se mi nemůže nikdy povíst. Protože... Když půjdu a skočím takhle málo, skočím víc. Musím skočit víc trošku. Mně se to povedlo! Dobrý. Takže teď jenom tohle tady zabiju, ať tady neblbne. Tady propadnu dolů hezky, jsem nahoře. A teďka ho tady odstrčím doleva. Ale daří se. Daří se, to jsem teda nečekal. Je to tady. A teďka to musím doleva, že jo, tam je víc místa radši. Ale jsou jenom dvě kostičky, tam by se to zablokovalo. Že sem. Tak, tak. A je to! Zázrak se stal. Přeskočil jsem vajíčko, to jsem nečekal, že dokážu. Bonus 3 litry. 16. kolo. Nový kód Domannaka. Domannaka. No. To nebylo chytrý, ale nevadí, já to opravím, tak, nevím, jestli jsem to teda opravil, protože já bych se podívat spíš, kam to vede dolů. Teď to musím znovu opravovat, tohle taky se toho zbavím, tak. Dobrý. Co to je za hnusný level? Tady se nedá nikam nic. Když já to odsunu doleva, tak to odsunu třeba doleva. Tady to pošlu dolů. Teď půjdu třeba doleva. Vím, že bych si to měl... Na sakra. Já jsem myslel zase, že na to můžu vlíst. Nemůžu na to vlíst a přelíst to taky nemůžu. Teď si podíváme na mapu. No ten spodek už vypadá líp, ale tady nahoře. To je hrozný. A radši to nebudu vymýšlet, to je moc pracný. Rovnou. Zkusím to teďka tady poleva. Doleva, že půjdu levou stranou. Tak. A to je ještě doleva. To nebylo chytrý. Nebo bylo. Možná jo. Tak, by šlo. Teďka zkusím tuhle taktiku. Tohle schodím někam. Snad mi to tam neskomplikuje život. To hodím doprava, to vajíčko. Tak budu muset schodit ten šutr.
doufám, takže asi tak. Jenže na ten šutr asi neschodím, nebo schodím, mi to spadne na hlavu, ale to mi zase úplně nevadí. Vadí mi, když to vajco spadne. Když se asi stane. Sakra. Se musím nějak dostat úplně dolů. Jdi pryč. Moment, jsem tady viděl toto. To by mi mohlo pomoct. Tak. Zapadni do díry. On tam nezapadne, ale já tam potřebuji zapadnout. Sakra. Jakože tam nejde. Až tam budu já, tak tam vleze. Tak. Jsem nahoře. Teďka to ale nemůžu schodit. Já potřebuji odstrčit ten šutr. Odstrčit šutr. Takhle ne. Jo, takhle. A teďka tam můžu to vajco hodit. Paráda. A teď se radši podívám na mapu. Co jsem to tam dal? Taky nejde. Takže se podívám na tu mapu. Ježišmarja, takže po levý straně asi půjdu. Když půjdu po levý straně, to znamená, že já to musím hodit doleva do díry, pak to odkopu a jsem v háji. Tak to není dobrý. Tak já budu muset za medvědem asi. To taky není dobrý. Já bych se ho potřeboval zbavit. Asi se ho zbavím takhle. On je tady vysadil. Potřebuji medvěda zrušit. Takhle, tak. Stají neblbni. Tak. Tak a je po něm. Dobrý. Takže to by bylo tohle. Takže teďka vajce dostanu sem. Tak, tak. Můžu dát vajku? Můžu. Možná jenom na nepoškození prostředí, jak když se to restartne, aby tam bylo místo. Takže tady ho budu moc schodit dolů. Ale já potřebuju se zbavit medvěda. Což znamená, že to budu muset udělat nějak takhle. Takhle. A než to zase přijde. Můžu to podkopat takhle? Myslím, že ne, že ne. Nemůžu. To tam strčím. Tak. Takhle. Oj, co tam? To byla moc velká vejška. Já jsem to mohl udělat tím výtahem vajcovým. Já jsem si tam nedal tu vlajku. Kterou jsem si tam dal. Já jsem si to jako nevybral, že chci startovat od vlajky. Ne. Ještě si říkám, je to jedno, jestli tím vajcovým výtahem, anebo normálně to hodím, tak to hodím normálně. Teď už vůbec nevím, jak to bylo tady na začátku. Už jsem tam byl. Jo, já jsem šel doleva, že jo. No, tak teď už doleva nepůjdu, no. Takový speciální operace jsem tam... Dobrý. Tak jo. Ježíš, tak... Kdyby to nějaký... varovalo před tím, než to vajco tam chci schodit, jestli opravdu ho chci. Ne, tam nesmím padat na to vajco teďka. Pořád nesmím. Tady něco vymýšlím. Zase jsem to udělal nějak divně, ne?
to odklobnu, tady to odklobnu. Nepustím dolů. Tohle taky. Tohle můžu dát sem. Takhle. Takhle. A teď jsem v háji. Už se přesně neměl stát tohleto. A shooter jsem žádný nedostal. No tak to jsem v háji. To tady nemusím nic vymýšlet. Ježíš, tak daleko jsem byl. Taková škoda. Ach jo. A ještě jsem si tam nedal tu vlajku, kterou jsem si tam dal. Nedal jsem start od vlajky. Všechno špatně. Dneska to udělám takhle. To je asi další blbost. Ne, není. Aspoň si myslím, že není. Měl jsem to udělat nějaký, jsem ještě zmáčkný tlačítko. Místo skákání. Tady používám jedno tlačítko a ještě si ho spletu s jiným. Ne, používám dvě vlastně. To, že mi to nejde tady na té straně, to je tím, že se tudy vůbec nemá chodit. Má se chodit druhou stranou a tam to dělat nějak úplně normálně. A ne, takovýmhle divným stylem. Ale se zase dostanu do toho samého problému. Tam už jsem vlastně v tom problému teďka, že jo? Teď už se z toho nedostanu. Doleva nemůžu a doprava zůstanu tam na tom blbým, no tak jdu rovnou doleva. Ne, já už to neudělám. Já jsem se chtěl dostat aspoň do 20. levelu. Těch prvních 10 šlo tak krásně, nudně. Tady, já jdu jinam, to je nebudu. Takhle hodím to sem. Tak. Ještě ono to není lehký ani tady. Tak. Tady zase ale vůbec nemám nic nacvičený. No, co tady? Já nevím. To je moc velká vejška. Takže si ji snížím tady tím. A hodím to na druhou stranu. No. Ale to ještě zachráním. Snad. Tak. Počkat. Potřebuju. To by ještě mohlo jít. Takhle. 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 To přeskočit. Tak. No, někam jsem se dostal. Dáme tam flaga. Divný, teď jsem tu vlajku dal na místo, kde vůbec normálně v základním levelu je vzduch, že jo? Protože teďka to jde, tak nevím, kdy se tam dá dát a kdy ne. No a teďka já to musím teda prokopat tamhle ty dvě, jedna teď je doprava. Jam to nepůjde, tady to prokopu, takhle a sem. Tak. A tady udělám jednu díru a tím jsem skončil, takže já jdu házet. Nemůžu házet ty šutry ani. Nebo můžu. Doufám, že chvíli budou viset ve vzduchu a hned mi nespadnou na hlavu. Já, dobrý. No, já jsem trefil medvěda, ani jsem nemířil. Tak. Takže teďka se ani prokopávat nemusím. Můžu to dát rovnou sem. A rovnou sem. Halo? To jsem to vymyslel.
Moment. Medvěde. Tebe musím vyřídit. Sakra. Tak teď už ho nevyřídím. Teď vyřídí on mě. A ještě mi zničí vajco, protože jsem moc vysoko. Tady, já už jsem byl u toho výtahu. Je. Aha. Já myslel, že jsem furt někde ještě vysoko nahoře, tak to jsem moc daleko nebyl teda. Já jsem si zazděl výtah. Onže... Kdybych si ho nezazděl, tak bych si ho nezazděl, no. Takže znova. Od flagu. Od flagu. A teď tady nemám ty šutry. No, jste dobrý teda. Čekat takhle. Takhle. A teďka potřebuju tohle oboje hodit dolů. To by mělo být v pohodě. Jenže medvěd tam blbne. Že ideálně bych mu to potřeboval hodit na hlavu. Tak. Tak, teď je to dobrý. Tady aktivuju výtah. Že zase nezabiju toho medvěda. Proč? Zabiju. Já ho zabiju. On si myslí, že ne, ale jo. Protože tady udělám past na medvědy. Tak. Ježišmarja, kam to spadlo? Tak s tím jsem nepočítal. Tak budu muset udělat taktiku 2. Past na medvědy číslo 2. Vykopat. Až půjde pryč, tam skočím, vykopu díru, on do ní spadne. Jenže pak budu muset vykopat další díru. Do ní nepadá. Je to možný. Já budu muset vykopat další díru. Ale já potřebuji, aby do ní spát. Další díru, abych já propadl nahoru. No, to je v pohodě. Proč do toho nepadá, blbec? Lid vždycky do toho padal. Ježišmarja. To je práce s těma medvědama. No, tak to jsem v háji. Bych musel vykopat díru těsně v prostředku teďka. Ale to jsem háji i tak, že jo? Protože teďka mám díru tady a to vajco do ní zapadne. To by ještě možná šlo vyřešit tím šutrem nahoře. To už nepůjde. Každopádně, aby se tahle mise splnila, musel bych teďka vyskočit a tamhle v prostředku vykopat díru. On chvíli stojí, no to nemůžu stihnout. No, ale podařilo se mi vykopat. Hele, já žiju. On mě nezabil úplně. Aha. Tak jo, dobrý, dobrý. Dobrý. To znamená, že já teďka tohleto vajco pošlu dolů výtahem. Ale to se jaký rozbije, ne? No, doufám, že ne, protože jinak nevím. To se nemůže rozbít. Ten výtah to musí zachránit. Tak nevím. Tak to teda, počkat, výtah to taky zničí, tak musím dát šutr pod výtah. A nebo ten výtah teda vůbec nemusím řešit, jo, můžu to hodit tamhle vedle, protože je to úplně stejný, tak to jsem myslel, že je výtah lepší teda. Takže teďka zase musím tady trefit medvěda šutrem. Což se mi podařilo. Teďka bych potřeboval zabít druhýho medvěda. Teď mám k dispozici dva šutry, jakože jsem předtím neměl. Nevadí.
tím líp. Už nemám dva šutry, už mám jenom jeden. Nevadí, protože by mi spatáhli do rohu. Tak. Teďka to bude složitý do prčic. Ne, do prčic, ne. Všechno v pořádku. Tady to prokopu. No co to pro... Ne, do prčic. Ale počkej, když já to takhle odstraním, to asi neodstraním. Ne, odstranil jsem, ale šláp jsem na to. Tak to ne. To je peklo. Ale zase jsem to zmrvil já. Dobrovolně jsem to zmrvil, že jsem... Obral jsem se o ten jeden šutr. Víš, nevím, jestli by mi to pomohlo. Ještě jednou to zkusím. Já to hodím. Takhle sem. Tam asi to nechci házet, že jo? Takže to tam hodím. Ale mě to nevadí. Tak, teď to musím nějak zachránit. Tak, zachráněno možná. Ale potřebuji z druhé strany to odsunout. Tak. A potřebuji zase z druhé strany to vykopat. No. Teďka to musím asi takhle zahodit. Tohle vykopat a z druhé strany to tam odstrčit. Tak co teď? Tohle odkopnu. Tohle odkopnu. Medvěda sejmu. Do prčice jsem v blbým místě. A tam musím skočit horem. Ale já jsem to zasek. Takhle. Tak, to ještě nebudu házet dolů, aby mi to tam nepřekáželo. A musím vymyslet pas na medvěda. Já tam potřebuji hodit jednu kostku, kterou dostanu pod ten... někam pod to. To je vlastně všechno. Tady vymýšlím, že jo. Tyhle ty jsou na sobě. Když je hodím vedle sebe, tak už je stejně taky neodstraním. Tady tu horní nesmím odkuchávat. Aspoň ne teď. Chci to není schodit. Odsunoutý. A teď ji můžu vykuchat, respektive musím. Tak. Tak. Takhle. Tak. Teď to tady vykuchám. Doufám, že jsem tady neudělal moc velkou mezeru. Teďka schodím to vajco. No, teď ho schodím sem. Teďka past na medvěda. Musím to hodit za něj. Nebo vlastně počkat. Ne, před něj. Já už ho nepotřebuju tady. Takže teďka to sem hodím. Tak. Teď tam hodím to vajco. Odstrčím ho do bezpečí. Tak. Tohle můžu zabít konečně. A je to. Tak, teď asi sem dám flaga. No a teďka, jak to vypadá tady dál. To už nevypadá nějak složitě, takže to budu ještě tak aspoň 10krát opakovat. Takže já můžu pokračovat. Takhle. Tak, tak, tak. Já se sem pošlu taky. Šoupneme semhle a dolů. Tak a teďka, když bych šel, počkat, můžu dát flaga? Můžu. Kdybych ho hodil doleva,
Ono se propadne a tamhle se zablokuje, tak tam ho nesmí mázet. Ono se zablokuje, jo. Když ho hodím tady, tady mám šutr na medvěda, to je jasný. Takže tady jako po díru, připravím si šutr na medvěda a zabiju ho. Tak. Což mi ale k ničemu nepomohlo, takže jsem ho asi tohle neměl dělat. A měl jsem řešit ten šutr tady. Asi. No. Budu muset jít sem. Takhle. Ale ty dva medvědy budu muset nějak vyřešit. Jedním šutrem, to jsem na to zvědavej. Jak se mi to má povíst? To se mi nepovedlo. Takže jsem v háji. No. Co teď? Teď už to nejde vyřešit. Možná jsem měl k němu. Ne, tenhle šuter jsem neměl házet vůbec sem totiž. Teď jsem si udělal nějakou cestičku. A tady. Jak to, že zase nejde dolů? A jak to, že mě nezabíjí? On zabíjí asi vždycky jenom to vajíčko. Tak jestli jo, tak je to dobrý. To jsem se ho nemusel tolik bát. Takhle. Takhle. Mě určitě zabije. To teďka rozmyslí poprvý. No, když tam ten šutr mi nepomůže. Teď už vůbec. Předtím by mi ještě možná pomohl, než jsem to tady rozkopal. Tak mi pomůže tenhle, ten šutr. Tak. A tady to budu se rozkopat. Čišmarja. Počkat. Kam jsem to odsunul? Vajco, pojď zpátky. Musím hájit. Ježišmarja. Jdi pryč. Kdybych ho stihnul odsunout, tak by to šlo. Ale možná to můžu dělat jednodušeji, že bych to hodil doleva. A než by se to propadlo ještě v tom druhém dole, tak bych to jenom odsunul doprava. Což asi budu muset udělat, protože já to tady asi jinak neudělám. Já to nepřeskočím, to vajíčko teďka. No. Bych se musel dostat nahoru. A nahoru bych se mohl dostat jedině tak. Že se dole prokopu. To zkusím ještě. A tady se prokopu. A tady se prokopu. Já jsem nahoře. Se to nemohu přeskočit? To možný. Já to tam nemůžu. Tak to je blbý. Nějaká kostka asi. On to krásně vymyslel. Ono to nejde. Takže mi nezbývá počkat. No nezbývá mi nic jiného, než to udělat touhle jednou cestou, když se mi nepovede teďka to tady přeskočit. Povedlo, no. Bohužel. Ježkovi zraky, obtížnost o 1000000% vyšší než v prvních 10 levelech.
Tam jsem to nechtěl. Budu mistr v přeskakování vajec. Tohle klidně schodím. Radši si to obejdu, což si asi neobejdu, jak na to koukám teďka, když jsem si to tady schodil, ale obejdu tudy. Takhle bych to schodil doprava. Což mi nic, k ničemu nepomohlo, spíš naopak. Co tady zase... Nejhorší na tom je, že tak dlouho je člověk někde na konci levelu, že pak zapomene, jak dělal ten začátek. Tohle jsem sem přece normálně hodil. Tenhle šutr jsem taky schazoval. Tak. Tohle jsem se musel hodit. To tady vůbec vypadá, zase takhle se tam nepodívám. Vím, takhle, zničit, ale to vajíčko bych se měl, to jsem nechtěl, jasně jsem říkal, že to vajíčko bych se měl teďka sem hodit, ale to ještě půjde upravit možná, takhle, hodím si sem novej šutr. Tak. Počkat, kamo, tě na blbým místě. Ne, oni mi ho nechtějí dát na to správné místo. No ne, prostě ne. No, konečně. Teď se ho musím hodit na hlavu. Předtím mi to šlo tak jednoduše, teďka tady vymýšlím takovýhle věci. Nebože. Jsem vyskočil a v tu chvíli jsem si uvědomil, když si ho odstočím doleva, když skočím blbě. Tak se radši vrátím a obejdu to. A díky tomu jsem ho odstrčil právě doleva blbě. Jinak bych ho normálně přeskočil v klidu. Tady zase vymýšlím. Z nějaký blbosti. Takhle. Vajíčko dolů. Počkat, radši tam půjdu jinudy. Už se nikdy nedostanu tam, kde jsem byl. Tohle jsem chtěl sem, nebo kam jsem to chtěl, co jsem tady dělal. Bych taky rád někdy věděl, co dělám. Odstrčit. Tohle musím odstrčit tam. Teď se musím dát vajíčko, protože už by bylo moc vysoko zase. Tak. To jsem nechtěl. Ono to dělá, co nechci. Proč to dělá věci, co nechci? Je to hrozně nepřesný to ovládání. Protože oni se snažili, aby to bylo nějaký efektní a když se rozeběhnu, tak je brzdím a pak to znamená tohle. No. Stačí, že dělá mi to, co nechci, a když to samo dělá, co nechci, tak to je ještě horší. Chtěl jsem se dostat do 20. levelu, ale zjišťuju, že se to nestane. Že tohle je pekelná věc.
takhle, teď potřebuji z druhé strany, ale jenže já se bojím, takže musím to takhle celý obejít. Tak, jsem to hodil sem. Co když si sem dám flaga? Nedám, no. Z neznámého důvodu nedám. Třeba ta hra už ví, že teď už to nejde udělat, tak proto to tam nejde dát. To bych pochyboval teda. Ale rozhodně musím zničit. Tohle musím zničit. Medvěda musím zničit. Tohle tam šoupnu taky. Je na čase vajco. Přitom ono je to dobře ovladatelný, ten pandulák. Ale do té doby, co ho ovládám, jakmile zastavím, tak on si tam začne brzdit a všechno možný dají dělat. A tím je to zkažený celý. Takže já tady musím vyřešit to, toto. Tak. Mají co šoupnu sem. Šoupnu sem. Ne, tohle doleva ne. Jsem to asi zmrvil zase. Mám tady tři šutry. Jeden si zablokuju. Krucinál. Musím ho zablokovat, tenhle ten. Jsem si ho sem nemusel házet, měl bych tady víc místa. Tohle musím dát sem. To už zase neudělám. Do prčic. Čekaj, když by... Ne, já potřebuji ty šutry mít vpravo, abych ho mohl hodit dolů, ten šutr. Nepůjde. To už zase nejde. Tady prokopnu, tady to prokopnu, tak kdybych tam chtěl hodit vajco, tak to půjde. Já ho tam nechci hodit. Čekat ještě možná, no nepůjde to asi nijak, no. Tam ani žádný šuter ani nehodím dokonce. Teď mám tři a nehodím tam žádný. No takže to zase váhají. Můžu se za sebe vraždit. Teď jsem tam měl ten flák, ne? Tak já už nevím. Nebo to bylo někdy jindy. Oni chtějí, abych to vzdal, ale to se spletli. Protože tenhle level dám. Úplně jednoduchý. Ne, nebudu to tam do toho tlačit. Budu muset nějak, sakra. Tady se prokopu dolů. Toto nemůže být tak složitý přece. Tak. Já to musím obejít, prokopat. Chodit sem, prokopat, no a radši to asi obejdu. No to mi to nepomůže ani, že to obejdu. Už mám zase poslední život, to nemá cenu. Pekelnost, opravdu pekelnost tohleto. Takže tak. Tak. Nevím, co je na tom tak strašně těžkýho. Kromě toho ovládání teda. Kromě toho... všeho. Prostě nic není to těžký.
tady nahoře. Ještě jsem pořád nezjistil, jestli můžu umřít nebo ne. Tam to hodím, tohle skopu, teď to potřebuji obejít a neskočit za to laskavě. Tak, sláva, konečně to jednou udělalo, co jsem chtěl. Teďka musím takhle, hodit to sem, nešlápnout na to hlavně. Může mi to vůbec. No, pomůže. Medvěda to sejmulo. Musím tam hodit i to druhý, když ani nechci. Dá tam vajco. Takhle, takhle. Takhle. Tak, nebudu ho tam ještě schazovat. To vajco může dopadnout až sem. Tak, je to v pohodě. Teď potřebuju šuter dostat dolů a zabít medvěda dole. Na to použiju šuter tenhle. Tak, je tuhej. A teď potřebuju to vajco hodit doleva. Použiju tady tu jezdící plošinku, která je tady úplně na nic. Tak. A schodím to sem. Teď to schodím tam. A sem kousek dál. Konečně. Ale budu postupovat opatrně. Takže ho nechám na tom šutru. Nebudu ho schazovat na jednu nebo druhou stranu. Nechtěl. Tohle jsem chtěl, samozřejmě to nejde. Možná na šutru to ale jde, minule to šlo na šutru. Takže tady jsem měl vymyšlený, že musím tamhle dole tím výtahem, že jo. Takže to hodím do leva. Tohle odstraním. Na to řekne flak, je tam. Teďka to jde z nějakého důvodu. Schodím, schodím, schodím. Tady v té pozici to nesmí být. Stačí ještě prokopnu. Kdyby náhodou jsem potřeboval někudy někam jít. Třeba takhle. Takže já to musím dostat někam tam. Takže si to tady připravím. Tamhle jsou medvědi. To dole sejmu a já to potřebuji dostat k tomu medvědovi. Takže já jdu sejmout medvěda. Tak. Teďka sejmout. Dobrý. Medvěd sejmutej. Jenže já se nedostanu dolů, jak to? Jak to, že jsem ho minule sejmul a dostal jsem se dolů? Tady jsem tam neprolezu. Jo, prolezu takhle. No, hurá. Tady se radši podívám, jak to vypadá. Je to jedno, kudy tam vlezu. Takže třeba tudy, propadnu nahoru. A jdu tam. Ne, tady se rozbijevají, co? Můžu dát flaga. Můžu. Čiže to zase nebude přeskočit, jo? Moment, já si to tady připravím ještě. Ještě jedno, tady. Tohle, tohle pryč, abych mohl přeskakovat. A možná i ten šuter bych mohl dát pryč. Tak. A teď tady mám místa. Tak, tady to už myslím spadnout může. Ale pro jistotu, kdybych měl křivý oko, tak ještě tady udělám jedny schody. Tak, teď už to musí být úplně v bezpečí.
co to dělá? Moment, mě napadlo, že ten flak, on se vymaže, jak ho jednou použiju. Takže on jde po tom vajcu. Ježišimaria. Pane bože. Mi do toho hodil vidle. Ham. Co kdybych se nějak dostal tady do toho prostředního medvěda? Ten by byl jednodušší určitě. Kdybych ho zabil, dobrý. Ale jak tam dostanu to vajco? Když to tady vykuchám, já ho potřebuji dostat o dvě níž. To tam nedostanu, jo. Když tady to zničím, to je o jedno níž. To tam nedostanu. Takže musí to jít asi tudy. Stejně, já bych to radši zkusil tady vlevo, jenom to tam jako propadnout a rychle odstrčit, ale když je to tady na ty životy a pak bych musel hrát zase od začátku, to je naprd. Tak kvůli tomu to tady zkouším, no to je s těma medvědema. Co s nima? Nezničím. Dám schod stupínek. Jsem naštvaný. Co s ním, sakra? Jako vůbec nevím ani, já jsem to ani nějak nevymyslel, co s ním. To asi ani nevymyslím. Tam hodím to vajíčko, on se tam rozeběhne, možná by tam jenom spal. Kdybych tak dělal koupas další na medvěda. Tady mám sice šutr, který bych mohl použít. To je fajn. Ale tady musím dělat teda schody. Jako jsem dělal předtím. Možná jenom jít pomalejš. Kdyby se mohl rozeběhnout a spadnout dolů. Tak radši oběhnu. No, já to neuběhnu ani už. To jsem zase v tom, teď už to zase nejde přeskočit. No, takže jsem zase tady v té situaci příblblý. Mě spadne zase tenhle šutr na hlavu. Takže já ho schodím, to mi nevadí. To mi nevadí. Naopak mi to pomůže. Takže dám sem. Tohle to takhle odstraním, tak. Jenže ten medvěd se tam rozeběhne, on tam asi doskočí tak daleko. On je jak divej po tom vajcu. Ale dobrý. No jo, ale co teď? On je na něj navedený. To je si zase konečná. Medvěde, ty blbče. Nevím, jak to dostal sobě na hlavu, ale... Tak co s tím? Jak, na jakou dálku on to vajco vidí? Jestli ho vidí přes celý obraz jako mě, tak bych to udělal tak. Tohle tady. Tohle bych schodil. Čekat, to on by musel. To snad ani nejde.
Abych to dal sem, tady bych to vykop, takže bych to měl připravený hodit mu to na hlavu. Což nejde. To nejde. To prostě nejde. No nejde. To nejde. Nevím. A nebo bych k němu potřeboval skočit. Prokopnout tam díru. Aby spadl. Že ho nespadne. To nevím. To bych musel prokopnout díru pod nohama. No, padej. Co to je? No, dobrý. Nech mě bejt. No počkej, ale měl si jít až dolů. Jak může bejt ten medvěd tak blbej? No tak to je o ničem. Ještě můžu teda zkusit jednu věc. Tohle, on spadne dolů. A teďka jí ten šutr schodit hlavou, ale tak, aby oba zůstali na jedné straně. A nebo se zabili takhle, tak? Dobrý. A teď tady mám zase tenhle ten šutr, a to bude asi moc velká vejška. Už nemám život. Vyčka akorát. Jsem dál. A už vidím cíl. Já to tak krásně zmrvím teďka. Už se na to těším. A tady je zase blbej medvěd. Já ho pošlu dolů, ale počkat. Teď už vím, že mi nic nedělá. Takže tam vykopu díry. To bylo přesně na té špatné kostičce, kde jsem to kopat nechtěl, jsem to chtěl kopat na tý dál. Ale nevadí. Ještě to není ztracený. Ten blbec tam nejde. Tak s tím jsem nepočítal, že ho tam nedokážu nalákat. Takže je to zase v háji. A nemuselo to být v háji, kdybych to nezmrvil zase 10krát, že jo? Kdybych tamhle podkopal, jenže ono se mi to vlastně zmrvilo, já jsem to tak chtěl udělat, no, takže za to nemůžu. To snad není pravda, tamhle mám ještě šutr, který bych mohl použít. K ničemu. Tím šutrem už to nezachráním. Když bych ho tady dostal dolů, tak k čemu mi bude? K ničemu. Dostal bych ho sem, kdyby tady propad nahoru, jestli to jde. Tak tady bych ho mohl schodit na místo, kde je to vajco. No a to je všechno. Nic s tím neudělám. Ale je to jediná věc, se kterou se dá něco dělat. Sakra, to můžu zkomplikovat ještě víc. Už to zkomplikovat nejde snad. Tak teď tady mám těch medvědů ještě víc. Protože jsem jich tam měl málo. Asi nedoskočím. Nevinný ho to zabilo. Tohle nalevo tam nechci řešit. Takže já to takhle odstrčím, tady to vykopu. A to tam stejně nedostanu. No. Tady se mi to zablokuje. No, tak to je všechno, co jsem tady mohl udělat.
tohle tady můžu takhle vykopat. To je škoda, no prčis, už tam byl cíl. Kdyby mi to tamhle vpravo dole blbě nekoplo a koplo to tak, jak jsem chtěl, tak bylo všechno v pohodě, no. No, takže tohle už nejde. Ještě to radši zkontroluju, protože to by byla škoda, kdyby to šlo. A tenhle ten šutr, kdyby šel odsaď vytáhnout, tak by to taky ničemu nepomohlo. Tady ještě můžu vykopnout tady díru, nebo tamhle, ale tak ničemu. Kdyby ten medvěd blbej šel nějak schodit dolů. Pojď dolů, sem pojď. A já si tady můžu ještě něco vykopat, třeba tady najdu nějaký bonus. Vypadá, že je podlávané tam díra. A tady asi žádný bonus ani nebude. No, to bylo asi tak všechno, co jsem tady mohl vykopat. Ještě tady jednu díru. Tohle medvěda můžu pustit dolů. No nemůžu, on zase nevleze, on na mě nechce jít prostě. No a to je všechno, víc už, ještě tamhle jednu kostičku vedle toho vajca můžu vykopnout. Nebo to můžu zkusit prostě proběhnout, ale on to hned rozbije. Já tam skočím a běžím doleva. Nenapadá mě, jak by to šlo jinak teďka už zachránit. To už prostě nejde. No. A ještě jsem si to rozšláp sám. No. No, myslím, že jsem to hrál už dost dlouhou. Tenhle level teda nedám, no, i když jsem chtěl. Je horší, že si to člověk může takhle zkazit, ani ne vlastní vinou, já jsem prostě přesně věděl, co chci udělat, co chci vykopnout, tu kostičku vpravo, dole, a vykoplo to tu levou, no a tím je zkažený celý levo. No, takže grafiku to má pěknou, zajímavý nápad s tím rozbíjením vajíčka, že ho tam musím dostrkat. Ku podivu je i dobrý ovládání. Akční takový. Ale jakmile to ovládání přestanete ovládat, tak to prostě ještě má ten dojezd špatný. Když se pomalinku hejbu, tak je to v pohodě, zastavím okamžitě. Ale když se rozeběhnu, tak on prostě museli tam přidat to, že nezastavím okamžitě, ještě brzdím. No a to prostě kazí všechno. Když tady potřebuji přesně mířit, na jakou kostičku chci co posunout, tak pak se mi často stane díky tomu, že to neposunu vůbec, anebo to posunu o dvě, no. A tím je zkažený celý level. Je tady dobrý, že si tam můžu dávat ty vlajky. Nevím teda, proč někdy to jde, někdy to nejde. A potom, když umřu, tak můžu pokračovat od té vlajky. I když moc se to využít nedá, protože mám 3 životy, takže to využiju maximálně 2x. Ale aspoň něco. No. Každopádně, kdyby to tam nemělo ty 3 životy, ale mohl jsem to opakovat. No vlastně já to můžu opakovat. To je zase dobrý, že to můžu opakovat furt. Od toho levelu. Ale i tak, ty levely, jak jsou delší, tak vlastně tam řeším něco dole v tom levelu. A pak mě to hodí zase nahoru, kde už jsem to 10x vyřešil a mezi tím už zase zapomněl. Takže pak zase půl hodiny řeším ten vršek, dostanu se dolů, to už zase nevím, jak jsem dělal ten spodek. Ale aspoň je dobrý, že nemusím hrát pořád úplně od začátku, nebo tam aspoň zadávat ty kódy, jo? Že ty kódy se tam zadají sami a nemusím vlastně nic, jenom to odstartuju a pokračuju z toho levelu, kde jsem byl. Akorát mi to vynuluje skóre, takže to je v pohodě. No ale to ovládání, kdyby nebylo to ovládání takhle zkažený. No ono není zkažený, ale je prostě tak vymakaný, až ho převymakali, no, zbytečně. No a ta horší věc, nebo ne horší, ale další věc je v tom, která je tady jako nevýhoda, podle mě, je to, že ze začátku těch 10 levelů bylo
lehkých na naučení, což je fajn, ale potom k tomu už vlastně nic nepřidali. Je tam furt to samý, akorát ty levely jsou trošku jiný. A je to hrozně těžký. Nebo těžší. A to je jako celý. Jediná světlá výjimka byl ten jeden level, jak tam padalo to vajíčko samo furt dolů. Já jsem musel najít ten power up, aby se nerozbilo. To byla jediná vlastně výjimka, kde byl ten level nadizajnovaný nějak originálně, nějak zajímavě. Že to nebylo furt to samý. A jinak ty ostatní jsou furt to samý dokola. Jenom jinak. A taky jsem dost často měl pocit, že to hraju blbě. Tak jak to ten, kdo se stavil ten level, nepředpokládal, že se to bude hrát. Ale ono je tam víc způsobů řešení. Jsem čekal, že tam bude jenom jedno, jak se to má udělat, ale není. Tam můžete jít jako tady, třeba v tomhle zrovna na posledním levelu jsem mohl jít levou stranou nebo pravou stranou a různý situace řešit různě. No já jsem měl pořád pocit, že mám najít to jedno správné řešení, ale tam je spousta správných řešení. A pořád jsem měl takový pocit, že já jsem si z těch všech řešení vybral vždycky to nejsložitější, zbytečně. No ale je to škoda, kdybych tam měl třeba nekonečno životů, abych mohl nekonečně krát chodit od té vlajky. To by bylo asi nejlepší. Protože pak bych mohl třeba si tam dát někam tu vlajku a vyzkoušet jít tou druhou cestou, kde jsem si myslel, že to nejde, ale možná by to mohlo jít, když to rychle proběhne. Než to vajíčko propadne tou nakřáplou plošinkou, že bych ho ještě odstrčil. Tak třeba to, tak by to šlo vyřešit a to by bylo úplně jednoduchý. Ale nechtěl jsem to zase riskovat kvůli tomu, že ztratím život, když se mi to nepovede, anebo když to nepůjde udělat. Tak ztratím život a pak to budu muset dělat zase celý znova. Tak jsem to radši vůbec ani neskoušel, tenhle ten způsob. No a škoda, že je to tak blbě ovladatelný, kdyby aspoň ta ovladatelnost nebyla tak vymakaná, až je převymakaná. No. Tak by to bylo dobře ovladatelné. Tak je zajímavý, že já tady vlastně nemůžu umřít. Že celá ta hra je o tom vajíčku a ne o mně. Takže i když ten medvěd mě praští, tak mi to vlastně nic neudělá, což je dobrý. A nebo když spadnu dolů, tak jsem čekal, že umřu, ale neumřu, já se objevím nahoře. A ještě se to dá využívat tak, že nahoře je třeba plná zeď, ale jak zajede za obraz, tak už tam ta zeď není a můžu tam chodit. Ale stejně je to udělané tak nějak nahykovaně, že tam sice můžu chodit, ale někdy, jak bylo vidět, ještě nad ní byly nějaký kostičky. Takže já jsem třeba chtěl takhle přeskočit za obrazem a já jsem se tady někde za obrazem praštil do hlavy a nemohl jsem to přeskočit. Takže tam stejně něco bylo. Ale je to zajímavě udělané, že takhle propadávám dokola vlastně a nemůžu vlastně umřít. A je to o tom vajíčku. No takže to by bylo asi všechno. A ještě jednu nevýhodu jsem tam našel. A to je, když jsou tamhle ty výtahy na to vajíčko a na toho tučňáka, ty zelený. Tak když jsou takhle přesně, jak jsou teď, a já tam dám to vajíčko, tak abych ten výtah použil, tak musím klobnout. No, a když já klobnu, a tady, to je přesně ten případ. Dám tam to vajíčko a musím do něj klobnout, aby ono prolezlo tím výtahem. Jenže musím být vedle něj. Takže jsem na tom výtahu s tím tučňákem a když klobnu, tak použiju ten s tím tučňákem a projedu já a to vajíčko tam zůstane. Takže to se nedá použít. Jo, přesně teď to bylo vidět. On chtěl klobnout a místo klobnutí projel. Akorát neměl to vajíčko na tom výtahu, jo. Já je vidět, že tím klobnutím se použije výtah a ne, že nepoužije se ten výtah vedle sebe. Že to pak nejde použít. Ale možná to není chyba, ale je to jenom prostě jako i design, no. Se s tím potom musí počítat, že to takhle funguje. A vlastně ještě by mě zajímalo, když mi spadne šuter na hlavu. To tě to přece taky zabije, ne? To ještě vyzkouším. Nějak nejde do hlavy, že bych se nemohl zabít. Medvěd mě nezabije, pát mě nezabije, ale šuter mě přece zabije, ne? No opravdu ne? Opravdu mě to nezabije, já jsem prostě nesmrtelný, jo. Akorát ty vajíčka, vlastně i ty životy jsou znázorněný těma vajíčkama. Takže až přijdu o ty vajíčka, tak teprve jsem umřel. Ale já můžu furt tam dělat, co chci. Ještě je taky zajímavý. A tady mám teda tu mapu, tam mě trošku znervozňuje vždycky to, že když dám tu mapu, tak já zmizím. A teďka vlastně nevím, kde jsem a odkaď mám plánovat tu cestu. Jsem si to vždycky pamatoval, kde jsem já, kde je to vajíčko.
nebo jenom tak zhruba se podíval. By tam měl i ty nepřátelé zmizí, takže pak nevím, kde si řeknu, aha, tamhle chci jít. Pak když tam dojdu, tak najednou zjistím, že tam běhají dva medvědi. Takže ta mapa je taková ochuzená o to. A tady máme tu vlajku. Tady ty kroky zpátky, to mi nějak taky nefungovalo. Jako ta vlajka. Ta vlajka někdy funguje, někdy nefunguje, nevím proč. Zřejmě to má nějaký způsob, nějaký důvod, ale nevím. Nepřišel jsem na to jaký. A ten krok zpátky taky funguje jenom někdy. A spíš jednou mi to fungovalo. Ale k ničemu mi to nepomohlo. No a to poslední, to je jenom restartování levelu. Takže já to vypínám a půjdu losovat hru na příště. Kterou tady nemám spuštěný vůbec nic. To byl Mega Drive, jmenovalo se to nějak od Doki Doki Penguin Land MD. Takže platformy odečtu posílení. A vylosuju platformu. Tady mám ještě minulý losování. Takže z jaký platformy budu losovat příště? Teda losovat. Budu hrát příště. To losuju teďka. A bude to NES. No jo, je to NES. Kde pak to máme? Už dlouho nebyl vylosovaný Lynx. Se předtím losoval docela často a teď nic. Tak, a co to bude za hru teda? Ať to není z žádného seriálu filmového. Ježišmarja, tak to nebude ze seriálu. Bude to z filmu. Lethal Weapon. To je smrtonosná zbraň. Si ani nepamatuju. Já jsem určitě nějakou takovouhle hru hrál, dokonce snad na Amize. Teď nevím, jestli to byla smrtonosná zbraň nebo past. Asi zbraň. Ale nikdy se to nepodobalo vůbec tomu filmu ani těm hercům ničemu. Takže to jsem zvědavý, to bude asi něco jiného. Tam to byla plošinovka. Tohle asi taky bude plošinovka teda. A to byla taková speciální, s takovou malou postavičkou. A podíváme se teda ještě na další dva náhradníky, kdyby náhodou něco. Takže první náhradník bude Lost World of Jenny. Ztracený svět Jenny. To zní jako nějaký RPGčko. A druhý náhradník. Robocop 3. Zase podle filmu. Dobrý, no. To dělá přesně opak toho, co chci. Ale ty Robocopové nebyly úplně blbý. Ale trojka nevím teda. To zase na Amize. To byl Robocop 3, ten 3D. To, když jsem hrál, to jsem čuměl. To byla normálně 3D hra, vymakaná. I autem se tam jezdilo. Ale tady to asi 3D nebude. Takže vylosováno máme. Tady se můžete podívat na odkaz, kde najdete seznam všech mých videí. Můžete mě i podpořit, to tam najdete taky jak. Za to získáte tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Zároveň si můžete vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště budu hrát na NESu smrtonosnou zbraň. Z toho si pamatuju, že to byla hrozně frustrující hra. Na Amize teda. Kde jsem potřeboval, to byla normálně plošinovka, kde jsem přeskakoval nějaký díry. Asi to bylo v nějakém baráku nebo v něčem takovém, že tam byly žebříky a tak. Tam jsem musel opravdu z posledního pixelu skočit, abych to přeskočil. Z toho jsem úplně byl vyšťavený tak, že si to dodneska pamatuju, tuhle tu hru.
Ale tady to bude asi... I kdyby to bylo to samý, tak to bude mít úplně jinou hratelnost. Takže to může být jenom lepší, podle mě. No a tady ty ostatní Lost World, to asi nebude RPGčko, ale docela bych si konečně nějaký zahrál. Jsem dlouho žádný nehrál. Takže kdyby... No a na to stejně nedojde, že jo? Tady to plošinovka, ta bude normálně hratelná. A Robocop 3... No nevím, no. To byly plošinovky, normálně Robocop 1 na automatech a na spoustě dalších. Robocop 2, nevím, to asi... No nevím, teda. Mně se teda Robocop 1 na automatech moc nelíbil. A to... Ale ona to není blbá hra. Ale mně se to nelíbilo z toho důvodu, že my jsme měli... ve městě hrací automat. Pěkný pro dva hráče. A tam byly různé hry. Perfektní. Jenže potom časem, jak už to začalo opadat, tak za prvý ten automat vyhodili a dali tam nějaký starý vošklivej pro jednoho. Za druhý to zdražili na 5 korun a za třetí tam dali toho Robocopa 1. Takže se mi to tak jako slilo dohromady, že je to takový horší všechno. Za 5 korun už to nikdo nehrál. No, takže příště smrtonostná zbraň. Určitě to bude lepší než na Amize, ale možná bude horší grafika, ale hratelnost bude určitě lepší. Aspoň tak to typuju teda.